To je zajímavý, to bude moje zábava na matiku. 1 do 3. Tak, funkce, x na druhou. Ne, nemusí být nějaký funkce. Nepřesně graf funkce. Y se x plus 3 lomeno. To musí být individuálně. To je za funkci. To je za funkci. Integrál a ta funkce je lineární lomená. Lidi, pojďte ke mně, něco jsem našla. Tady se píše, že někde v okolí Podbořán ukrytá kouzelná lampa. A co jako? Že nám může splnit 3 přání. Tak ji začneme hledat, ne? If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. My si nechcem zlomit nechty. I get one down in a second if you wait. Tak už ji někdo našel. Ne, furt nic. Tak co, už něco našli? Ne, nevypadá to. Já to asi seru, já jdu domů. Hej, tady něco je? Píď, já doufám, že to posraná lampa, kámo. To jinak to nebude fungovat. Čum. 3000 let, můj nálezče. Splním vám jakékoliv přání. 3. Přál bych si Warhammer figurku. Vaše přání je mi rozkaz. Děláš si srandu, měli jsme si přát něco lepšího, musíme se poradit s ostatníma. Máme lampu! Už máme jenom 2 přání. Jirka jedno vyplejtval. No ten Warhammer to stál. No tak si budeme přát 1 milion piv, ne? Vole ne, já pivo nepiju. A co takhle milion štěňátek? Píčovina. Tak si budeme přát maturák, ne? Jaké je vaše druhé přání? Tak my si přejeme maturitní ples. Vaše přání je mým rozkazem. Takhle to asi vypadat nemá, ne? No to určitě ne. No a co teď? Lampa má svoji logiku. Musíte si dát pozor na to, co si konkrétně přejete. Hej, kde jste? No ale tohle není úplně maturák, ne? Tak to přání musí líp formulovat, ne? Tak si budeme přát maturák se všem všude. Tak my si přejeme ten nejlepší maturák ever. Vaše přání je mi rozkazem. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here,